Zhodnotit co nejlépe své peníze je cílem snad každého z nás. K jejich efektivnímu zhodnocení vede mnoho cest a proto vždy záleží na našich individuálních preferencích a představách. Svět investic je velmi pestrobarevný a ke zhodnocení peněz lze využít mnoho investičních produktů a strategií. Jak je tedy správně smíchat, abych byl spokojený? Věřte, že v jednoduchosti je síla a vyplatí se spojit s profesionály. Jednoduchým a komplexním řešením jsou naše odborně řízené smíšené fondy, které vaše peníze rozloží do mnoha aktiv. Jejich správná kombinace rozkládá případná tržní rizika tak, abychom co nejlépe dosáhli očekávaného výnosu. Pokud jde o riziko, tak bez něj se neobejde žádná lidská činnost. Je však na každém, aby si zvolil tu správnou míru rizika. Naše smíšené fondy pokryjí potřeby všech klientů. Vybere se jak člověk konzervativní, tak i ten, kdo očekává vysoké zhodnocení. Nenechte se zmást. Takto efektivně je stlačováno riziko, nikoli výnos smíšeného fondu konzervativní mix. Průměrně 10% podíl akcií dodává fondu zajímavý potenciál výnosu, ale nijak významně nezvyšuje tržní rizika pro vaši investici. Zbytek portfolia je totiž v dluhopisech a nástrojích peněžního trhu. Každého ale nemusí uspokojit konzervativní varianta a rád by dosáhl na vyšší zhodnocení. Pak není nic jednoduššího, než zvolit vyvážený mix. 30% podíl akcií ve fondu dává velmi zajímavý prostor pro výnos a 70% podíl dluhopisů pak portfolio dostatečně rizikově vyvažuje. Samozřejmostí je i měnové zajištění všech smíšených portfolií. Smíšené fondy vám prostřednictvím jedné investice přináší komplexní investiční řešení. Nejsou však zajímavé jen kvůli jednorázovému zhodnocení peněz, ale také pro pravidelné investování. Umožní vám efektivně budovat dostatečnou finanční rezervu, ať již pro zajištění dětí, na důchod, či jen tak pro plnění přání. Spojte se s našimi specialisty na investice. I vám rádi pomůžou k úspěchu.